Tak to tam naliju, co? Tak se ukáž. Sama. Tak jo, sama, no. Hele, brčkem. To je moje brčko. To zase ožralý nápady. Brčkem ještě. Brčko. No, klidně brčkem. A mě brčkou motej. Jo. Takže slivíčko hezký do ouška, že jo, brčko. Do druhýho ouška. Do druhýho, pojď. Ať se na tebe může koukat. Jo. Takže počkej, sundej mi parádu, ano, ať se nepoliju oko. Tak, máme to tam, pojďme, tak. Tak. Tak, a jedem. Připravit. Start! A nic. Cože? Ty vole. Počkej, ono to počkej. Ale To není možný. Ne. Jo, to není ucho, to je trichtýř. Ona tlačí. Ne. Ty vole, dáváš, co to je, jak je to? Kolik ti to teče? Nemá. Zadeš se tam Ty vole, to je kruto, přistána nula držka. Není možný, to jako nejde. To je prostě... Točíš to koukej. Dělej, trošku se tam vdost, tak. To není možné. Ne. Ještě kousek. Vypadáš jako když sedíš na záchodě. To bude, jo. A to kdo to dopije, ale? Dám si ještě jedno. No to, že jo. Dopije.